že nebudete litovat. Přijďte zas? Ano, mrknu se, jestli to máme. Fujigawa? Tu značku neznám, to není to, co vlastně si. Není Fujigawa, střeva jsou Sony. Nebylo by to lepší jako celý Sony? Ne, tohle to je pro vás. 450. Ale na letáku je Sony a 300. Ne. Čemu budete věřit, mě nebo letáku? 450. Halo, obchod v likvidaci, jak mohu pomoci? Sony, ano. 300. Přijďte, ano, výborně. Gášle Pichas. Váza. Ahoj. Zastupuji nového majitele budovy. No výborně, chcete narozeninový dort, co chcete? Já mám moc dobrá. Obdržel jste dopis týkající se změny nájmu? To já nevím. Zvedá se na 20 tisíc. Ne, to je příliš. 8,5, víc vám nedáme. Pane, není o čem jednat, jiní rádi zaplatí. Dobře, 10 tisíc, to je všechno, oba spokojený. Je mi líto, nemůže mít nic. Dobře, tak nic, přijďte, až budete chtít dohodnout. Pane, vy nechápete... Jděte, prostě ještě tu, líbím se vám, já mám cholchu, jděte. Děkuju mokrát. Běme to se, ty lidová kraktika, pomej. Je, kdo tam přišel? Šeket, ha? Bacha, netak na hlas. Neboj se, Zohane, říkám ti, oni tě nepoznají. Jasi, to je dobrý člověk. Tohle je šokoláte chocho. Skrepy koko. Jo, skrepy koko. Skupy kuku? Jo. Tak ty v likvidaci, he? Ne, to je jenom nápis. Dobrý pro všefty. Jo, tak ty mě vyhledat, jo? To je skvělý. No jo, přijít pro job. Jo, práci. A co, skvělý účesy? No, nějak... Nefichá si to v tom čas. Tak já tu... Tak můžeme. Ne. To ne. Jak práce ne? Ty říkat, abych přijít. Nenechám tě to dělat. Chceš být Vlasovi Fagala. Jo, tohle mít dočasně. Je to jofi tofi. To není dočasně. Když už jednou začneš v elektronice, nikdy neodejdeš. Koukni, Efraim. Vidíš? Nevidím na tom žádnou závadu. Je to perfektní. Efraim přijel do Ameriky, aby jezdil se závodními auty. Ale nechal to běžet. Slyším to, ne? Zkus to sám. Pinchas chtěl být příští, byl Cosby. Ne, to vodovzdorný, netěsný, nerozumíte? Ale chrám ho táhnul zpátky. Ne, možná vyplavat s hodinkama. Neplavu s nima. Jsou vodovzdorný. Josi, tu být. Takhle a máte to. A dělat reklamu. Tohle se vám nelíbí? Podívejte se, je to překrásné. Příliš tady spohodlnil. Stisknete čudle? Zdarma HBO. Prodej elektroniky. Zabíjí sny. A to já nedovolím Zohanovi. Zabít sen. Ty pravý menš, Ori. Ty jsi menš.